Vítám vás u dalšího urbexového videa. Dneska je to velmi speciální video. Je to speciální v tom, že jsme lezli až 20 metrů pod zem, kde nebyl signál a ani byste nemohli napsat SMS-ku a nic vám určitě nemůže přijít. Dneska je to tedy z opuštěného vojenského bunkru, který kdysi sloužil za druhé světové války. Je to zajímavé v tom, že tady vedou dva vstupy. Jeden, jak můžete vidět, jak jsem už lezl po žebříku, tak to je jeden, a druhý, který vedl normálně přes dveře. Ano, přes dveře, které byly zamřížované. Je to zamřížované z důvodu toho, aby tam nějaké děcko nevlezlo. Byla tam plíseň, takže určitě nedoporučuju to dělat. Pokud vás baví moje tvorba, tak určitě bych byl rád za like a za odběr. No nic, vemte si něco dobrého k pití, k jídlu a doufám, že si tohle video, které mě baví natáčet a vás doufám baví sledovat, náramně užijete. Asi už to ode mě bude vše a nenechte se rušit a užijte si video. Tak jo, chci vás přivítat u dalšího videa z Urbexu. Dneska je to z bunkru, už se vevnitř nacházíme. Jak můžete vidět, tak bunkr je opuštělý už celkem dlouho. Cesta dovnitř byla, jak bych to řekl, přes tamhle ten žebřík a ještě jedno patro, takže jsme třeba 10, 15, 20 až metrů v podzemí. Nacházím se tady opět s dolíkem a nevíš, Doli, jak dlouho už je ten bunkr starý? Od druhé světové války, guys. Tak to je insane. OK. Takže mohli vidět první. No, když se podíváte na první pohled, ten bunkr vypadá zároveň pevně a zároveň ne. Aby jsme se vám přiznali s Dolíkem, protože já rád přiznávám barvu. Oba se třepeme jak zmrdi a taky nedivím se, protože přece jenom adrenalin s člověkem dělá hodně. Tady můžete vidět krásné věci. Můžeme vidět fotku, řetězy. A já prosím, já vás teďka všechny prosím, co koukáte na tohle video, nedělejte nic podobného. Je to nebezpečné, adrenalinové a když se podíváte, tak vlastně o nic nepřicházíte. Takže jo, určitě hoďte odběr, protože si podle mě zasloužím za tohle odběr a like. Když tak to sdílněte kamarádům, protože tohle, co dělám, mě baví a doufám, že vás baví to sledovat. OK. To jsem nevěděl, že se to propadne. Sorry. OK. Hele, nebudete mi věřit, ale signál tady opravdu není. Já už jsem to zkoušel a vážně ne. Vážně ne, pojď. Tak tady vážila. No a tady můžeme vidět hezké mříže. Když to s krabicemi a s barvem, radši se moc ničím nebudem jako na nic nebudem šahat. OK. Tady je nějaké krásné, to si můžete pauznout a přečíst. Jdeme dál. Dostal jsem takový protip, že nemám umřít. Neříkám, já jsem fakt dostal protip. A já doufám, že se to nestane. Když tak příště si vezmu už ten respirátor, vážně. Bože. Chci se omluvit, jestli se kamera bude třepat nebo tak.
Jo, takže to si necháme nakonec, ale. Nic. Třeba se na tvojí výpravě. Rozbité. Jo. Už to předchozí nějak je to tady hrozně úzké, takže letuj do líka, hele. Jaké schody nahoru? Detailní základna, že? Doufám, že jste se užili, guys. Ok, podívám si to tady. Ok, fotka. Tak to vypadá jako to komunikační. Oh můj bože. OK. Kdybyste náhodou někdy zkusili Urbex, což já vám to nedoporučuji, tak určitě neníčte nic. Omlouvám se, že jsem chtěl říct není. Ale neníčte nic. Protože to není nic dobré, není zdravé a riskujete život. No nic. Lampa, hele. Tak jo, my se vydáme už kousek dál, guys. I tak opatrně. OK. Ta lampa. Tady ještě ten tam se nám zprávě zavěděl. Jako prochází. Procházeli, no. Jsem už určitě. Tady nevím, co mohlo být. To tady na To bylo upřímný. Je tu hrozně skla, hele. Tady už Jo, tady. Jo, bože. jako prostor, jako přemýšlím, počkej, my jsme to slezli Tam vzadu. já teďka typ. No ahoj. No. Jo, myslím, že to vlastně Tam je. tak jasno. To- Jasno. Podívej. Jo. A jo. Tohle je actually OP. Tady, kdyby se cokoliv postaralo, tak to je unikový východ, jak jsem říkal. Vždycky musíme mít unikový východ. Ale radši si vezmu. Je to tak. Oh, bože. Zase není nejde to, asi těším, že budu umívat ještě.
To je tak real. Tak je to brutálně rozbitý, ale. Brutálně. OK. Jinak, kdybyste chtěli takovéhle lokace, tak určitě se připojte na AGR Discord, který naleznete v bio u mě na kanále. Zaškrtněte role Urbex, tajník a cokoliv by vás bavilo za hry. A jestli mi chcete přispět, protože jako na každém videu mám žlutý dolar, tak mi můžete podpořit Ko-fi. V Ko-fi funguje tak, že kliknete na odkaz, vyberete částku, kterou byste mi chtěli dát a pošlete. A mě to udělá velkou radost a podpoříte mě v tom, co dělám. Děkuju. Když se podíváme na tuhle zeď, tak je celkem, kámo, zajímavá. O můj bože. Ty vypínače už asi nebudou fungovat, ani to zkoušet nechce, hele. Jo, je to takový malý. Máme. Tím pádem já se s váma a s touhle spadlou lampou loučím. Děkuji, že jste sledovali až do konce a u dalšího Urbexu čau.